Zdar lidi, vítám vás u dalšího dílu Let's Play s Kedarem Chayou. Tak, dneska budeme pokračovat v tom Strongholdu. A hned na začátek bych se vám chtěl omluvit za ten minulý díl, že byl tak krátký, kdo vám to asi nevadilo. Čím kratší, tím lepší asi co, ale bylo to hlavně z důvodu, že prostě po půlnoci už se blbě točí, takže jsem musel prostě letět. A navíc už jsem docela u toho i spal. Takže jako to, no. Nebylo to jako, že bych musel nějak spát, ale jako, protože jako ráno vstávám, že jo, a ono po půlnoci už pak je docela i unavený. Takže to není jako dobrý. Tak já tady ještě vysvětlím. A abych se přiznal, tak já už si vůbec nepamatuju ty cesty. Takže já tady trošičku projdu a pokusím se nějak zorientovat. Protože jak jsem skončil, tak jsem pak už... Někde tady byl ten Stronghold, to si pamatuju hodně dobře. Teda Stronghold, zapomenutí dole. Jo, tady jsme pokračovali, že jo. Jo, tady ty zapomenutí dole. Dobrý, takže mě paměť to tak neklame. A někde tady teď slyším zombíka. Takže jako nic moc. Ty doly já asi prozkoumáme, protože to ten Stronghold už nic moc. A docela mě mrzí. Já mluvím, na to možná narazíme jako časem. Ale jako prostě... Bohužel, já teda nevím, jako budem to asi prozkoumat, ale bohužel sebou nemám lípo. Tam nekoukám, ale tam to zkračuje. Takže jako když nás koukne pavouk, i když teda nevím, jinak dneska výjimečně mám update 1.2.4, protože jsem asi před hodinou natáčel s hrubinátorem.cz. Takže jako s kolegou jsme pokračovali v imaginárním hardcoreu. Jo. Ale tam tady tu jsem nechtěl. Já to potřebuji dostat tady dozadu. Jdu prostě někam tam. Tady se zkusím vyškrabat a to teda. Ještě neprozkoumali oblast, myslím. No a tady to asi bude patřit mezi ně pro zkoumaný oblasti. Nachrujeme ten kabel, ten je nepotřebný. A navíc ho už máme v truhlech. A jen tak asi jsem to nezmínil, ale docela nám v truhlách ubylo nějaký ten stack cobblestoneu, protože jsem ho použil na v tom pekle, protože jsem chtěl trošičku prozkoumat dál. A použil nějak jsem udělal jsem kousek, ale mám dojem, že jsem tam zahlíd most. Já jsem to myslím, že i říkal v díle, že jsem tam něco zahlíd. Úplně jistě to nevím, takže vůbec ani nevím, jestli tam jako nějak něco je. Měl by tam být most, teda to uvím na 50%, že by tam měl být most. Dneskala by mě zahlávám, tak jo. Ale tady to stejně není, tady je to jedno, protože my to musím úplně obejít, protože tam nic není. Tak. No to mě docela mrzí, že tady fakt nic není zase. Ale jo, mám další. Takže dobrý, rád bych měl ještě nějakou čestku běda. Mě to plave, a jinak tady to pokračuje dál. Já až to dáme na ty plavací, na tu plavací část, já se vydám tudy. Jo, jinak ještě jsem to nedořekl. Nebo nebo tak. Tamto, abyste si nemysleli, že jsem dělal nějakou zase dlouhou cestu. To nebylo z důvodu nějak dlouhé, že by to bylo dlouhý. Tam bylo hlavně z důvodu mý šikovnosti. Já jsem totiž asi 10x spadnul do lávy. Takže jen tak pro objasnění, abyste fakt neříkali, kam jsem ten kabel naházel, že tam vůbec jako nic moc není.
Ojajaj, úžasně. Než to jsem rád, ale to na tom bordelu je. To není bordel, no. Ale můžeme tomu říkat bordel. Jo, ono už je to. Já se říct jedno. Jestli jako budu říkat bordel, nebo užitečná věc. Tady koukám knihovna. Jo, vidím dobře. Na tu se kouknem za mnou chvíli, já to jen tady prostě mám okolo. Tady je ta knihovna, Buglador, čoučasný. Tady je nějaká voda, tam se kouknem taky za mnou chvíli, až se kouknem tady. Jo, to pokračuje, ne, dobrý kůž. Tak, my jdeme do té knihovny, protože tam mě zajímá úplně nejvíc. A já tady mečem budu odházet pár těch pavučin. Jinak nepočítejte asi dneska s tím zapomenutým volem. Já nevím, jak já jsem dneska nějak metený. Neříkal jsem to, doufám. To je jedno. Uděláme si co nejdřív nějakou prostě dráhu tam, protože tam budeme dělat XP farmu a já si na to chci nechat úplně, možná bych mohl. Nevím, já asi se budu, já to budu mám meč, takže ještě nevím prostě. Uvidím, jak zaprvé, jak nám to vyjde. Protože fakt můj render není, já vím, není zrovna, zaprvé kvalitní není. Za druhý ani nedovoluje, abych renderoval nějak moc dlouhý. Fakt prostě ne. Kdybychom neměli nějak knihy, tak se můžeme, nebo spíš tady můžeme udělat enchant třeba. Jak to je dobrý, nic víc. Tady ta, já jsem vybral a jiná tady to není. No, aspoň teda žádnou jinou nevidím, no. Když bychom tady nic nenechal, ještě to budu tady. Kde to ty, jak není vidět. Jo, vypadá to, že jo. Ta bůhka mě docela štve. Vede dolů, to je jasný. A já bych to třeba zadělat, to znamená... Takže dobrý. Tady už má se byli teda. Tady ne. Tady tak namrkneme. Tady. Já to hlavně chci tady prozkoumat. Tady už jsme byli. Je to vypadá, že máme celý to prozkoumání. Což nejsem rád, že nemáme vlastně tu, ale to nevadí, to najdeme časem, že jo. Tak a já se teď vrátím. A jak to vypadá s časem, jo, dobrý? Snad. Vy to vidíte určitě líp. Já na ten odhad toho nejsem, takže já když jsme začínali, že jo, až jsme tady, tak by neměl být ty dvory. Tak. Docela podezřelý, já jsem nad tím přemýšlel, ty vlastně jsou jenom rovný. Nemám sebou vodu, všechno vytěžíme. Později měli teď hlavně, jestli tam bude ten spawner. My ho aktivujeme spawner. No je to on. Ajajaj a nastávají nepříjemnosti a jaký? Pořádný, protože my nemáme ani uhlí, ani... Já se na to asi vyprdnu, protože bez torček fakt to asi nepůjde. Vole.
bohužel, a jo, hele, uhlí tady máme a dřevo taky, takže je to, takže já se tady malinko vrátím a malinko vytěžím to uhlí. My nějak nepotřebujeme tolik torček, potřebujeme hlavně jen trochu. A jinak, mimo záznam, já jsem tady chvilku byl. Já jsem totiž pak jsem odcházel, měl jsem vyplnul Minecraft a jak jsem byl tady blízko, tak tady byl šílený řev od pavouku. Já jsem tady jenom měl kuchátka jenom tak. A takže to vypadá tady ve víc těch spawnerů. Doufám hodně spawnerů, ale myslím si, že více jak jeden asi nenajdem. Jsem štěstím fakt ne. Je 12 uhlí, což je dobrý, ale kolik máme dřeva? 3, takže ještě 11. No. A to je pořád málo, já nevím. A vypadla nám ještě torčka, takže to je úžasné. Já teda udělám... No. Tak po 8, no. Zatím dobrý, 34 torček. Zatím postačí úplně. Tak. Moc dobře, dokud ten spawner pořádně neosvětle. Když tam klidně ten pavouk spawne. Bohužel na okně. Mě kousnul, takže moment já tady dojdu i najednou ještě na dvě dobrý. Teď už bys tam neměl. Ale podle mě, tak to je blbo. Takže to vypadá, že jsme narazili na víc spawnerů, protože tohle to není kvičení od toho do spawneru, jak to říkám. Takže je tady těch spawnerů víc. Já si umřu. To je úžasný. Dobrý. Takže počkejte, já tady zahrabu. Nechám si, aby mi se mi doplnili HPčka a pak se k vám vrátím. Tak, já jsem došel, jsem to. Dobrý, takže za malou chvíli jsem zpět. Tak, jenom se zpět mimo kameru jsem oddělal ten spawner a zjistil jsem, že on je tam další. Takže se umírám, to je úžasný. Mám to, že je tady. Bůh jeden. A přitom ty spawnery jsou kompletně osvětlený, takže jako nevím, jak můžu. Jsou tady teda dva. Ale bohužel tady, jak vidíte, tak tady nikde a jiná taková malá technická. Natěžil jsem si trošičku torče. Jestli ještě tam trochu kablo bychom měli s sebou. Tady to trošičku stejně budu se pokopat, takže já se jim dám trošičku trošku. Kolik té rovejšky, no to je jedno. Abychom se... To nevím, že ale to budu kopat potom. Tady kolem toho spawneru musím udělat nějak trošičku cestičku. Jo, když je jako... A, tady jde trochu do toku. Tady už tady si musíme. Jsme dokonce i další cesta. Tady tam se koupím taky. A... Mě něco říká, že tam další spawner. Takže momenta. No, šílený zvuk teda. A abych řekl, tak vypadá to, že jsem měl pravdu. Ale to se další spawner.
Tátě. Ježíši. Když já to vidím, takže tady těch poundů je víc. Je mi to úplně jasný. Ale bohužel tady umřu. To fakt nehrát, protože je mi jasný, že tady je další zatím. A protože byl tady, tak uvažuju, že ten, že nějaký ten spawner je i tady, což uvažuju zase dobře, ale fakt, a ještě se kouknu teda tady, protože tohle není jen tak. Se budem povídat, prostě tohle to. Budem povídat. Takže vidím dobře. Další spawner, to znamená, jestli moje výpočty jsou správné, budeme mít možná mokterevku, která se bude skládat ze 4 spawnerů. Moment, tady je četka, jak se koukám, já to je radši vysvětlím. A co je tady? Neřekejte mi, že další spawner. Tady je klídek dobrý. To jsem rád. Takže dobrý. Takže moment, jak to je teda daleko potřeba? By musela by být teda dvoupatrová, asi by musel sbírat na dvou místech, jak tak vypadá. To znamená tady. Mí to je od sebe daleko, ty nepidla. Ale ty, ta první by byla hodně dobrá. No tady je možný, že jich tady je víc. Je. Ale já fakt nechci se zbíhat. A fakt se mi tady nechce umřít. Jako, ale já to nechci prostovat asi mimo záznam, takže mě pochopte, když já vlastně tohoto dělám. Takhle riskuju. Asi to musíte pochopit. Že já už to s tím hraním mimo záznam docela přeháním. Já prostě se do toho nějak zavěru a vždycky nějak nepřestanu. Takže prostě musím hrát hodně za kamerou. A jak už to tak... Ojajaj! Žasná mokterevka. Ojajaj, dobrý. Jsem chtěl říct, kde jsem vzal kompas, vlastně on byl tam v Česku. Já jsem se tam zvolil. Tak. Kolik máme vůbec těch? Jo, tak a já jsem pak ještě někde tam na té cestičce asi 47 nechal. Jo, a tady je ten další. Tam se mi nechce zrovna jít. No to mi zbývá, ne? Musel mě nechat kousnout. Když jsem nechal kousnout, tak to bude dobrý, ne? Jako bych tady neříkal, ne? Vole. Ty vole, já tam mezi něj slunečím. Já jsem debil. Jako nevím, jestli se mi to zdá. Tak to je po mně. Tak to nepřežiju, opravdu. A jo, dobrý, přežiju. V momentu já se zase zakopu. Není takovým prokopenem, tak to je vzřetný. Vole. Když já bez meče, no, tak je vzřetný.
Tak já na chvilku stopnu, rozřežím tady se s těma HPčkama. Najím se a počkám jak. Myslím, že rozdíluje. A na chvíli jsem zpátky. Takže, tak. Tak, jsem zpět, já jsem se přesunul už domů. Bohužel tamto věci jsem sebral, jednou jsem umřel a nechtěl jsem to už pak zapnout. Takže jsem se rovnou takhle, já jsem to zapnul, ale prostě musel bych to stříhat nebo dávat timelapse. Takže jsem to pak řekl, že si to prostě smažu, že to nemá cenu. Mně tam nic nového vidět není. Jediná novinka, která mě teda mrzí, že vám ji vlastně nemůžu ukázat, hlubo mi ho skočila za. No to je jedno. A to je, že jsme našli portál do Endu, ale ono vlastně na něm není nic zvláštního. Nějaký suroviny máme nový, co jsme našli v čestkách, ale řeknu vám to takhle, já jsem. Prostě po chvilce jsem to zapnul, umřel jsem, vrátili jsme se pro věci a pak jsme hledali cestu ven. A jak znáte moje orientační schopnosti, bloudili jsme a ať jsme zabloudili. To video, který jsem natočil, který vy neuvidíte, trvalo 3,5 hodiny. Takže si asi říkáte, proč jsem to vymazal. Jo, prostě totální fail. Nepovedlo se mi se dostat zpátky, jako povedlo to díle pak, ale až to tři jako lidí. Takže, ale za to, že jste nic neviděli, vám udělám takový bonus a rozstřídíte si čestky. Já vím, že to si plno. Teď si říkáte, že jsem si dělal starandu takovou věc a neukáže to, co já vám ukazoval. Nebojte, dám si tam pár věcí, mám tady zlato. Což teda je úžasný, mám tady stone. Což je taky úžasný, z kterého si okamžitě udělám briky. Mám jít takhle, no. 64,19. Libový, dajde ty kreativní bloky, přihodíme takhle. Mám tady další 19, tu kabinky. Z čeho jsem absolutně nadšený, našli jsme tam dungeon. A skeletony, které vůbec nepoužijeme. A taková poznámka, ještě k tomu, počítejte s tím, že ta farmička bude extra, opakuj, extra účinná, protože ty spawnery, jak jsem zjistil, tak jsou tak trošku pod sebou, jo? Takže patro nahoru, takže možná, že by to vyšlo, dá dohromady, uvidím, možná jedny vytáhnu nahoru, uvidíme, jak to půjde, jestli budou aktivní, to zjistíme, co nejdřív. Teď se na to nějak moc nechystám, v nejbližší době, ale čekejte. Jinak chlebu máme teda absolutně dost. Dost a dost. Tady koukám, že mám ještě neupečený věci, což jsem měl asi i v mém minulém let's play, v mém jiném světě. Jakoby. Máme houby nějaký, máme i tyhle houby. Kuře to jsem říkal, že si jdu teda opít, máme tady to, máme tady jabka, dokonce nádhera. Kokabínci, který to nechci, ale já, to není jídlo, mám tady dětí vítry. Jo, to teda upeču, ještě tady dám tady. Jo. Drapy z mobu, 8 pavoutí očí, jo. Mám tady kosti. Šipy asi žádný, jo, ale mám tady 9 čipů. Takže fakt jako libový. Mám tady ty bety. Dobosti, no. Tak, jinak, jo, dobro, to ještě mám koupit, tak. Takže to je úžasný. Mám tady jeden tenhle ten bar, ten si schovám. Tady mám na farmaření, tady nic, jo, je tady. Tohle. Jinak sugar cane. Nemám vůbec, proč bych dělal nějakou farmičku na sugar cane. Jo, zatím. Mám tady docela dost pumpkinů. Udělám z toho, dám do toho torče, udělám z toho něco na té farmě mý, víte jaký, tenhle, stromový. Jinak teď taky dřeva nepotřebuju vůbec, takže tam asi tak nějak trošku nebudu chodit, ale počítejte s tím druhým papírem. Gravel. Aha, tady ještě nechám. Do sebe určitě hodí bloky, kde mám tak asi to.
Takže gravel. Nějaká bestone, ten je tady. Do hajzlu, tady ten wallstone, ten tam mezi krásitní a jo, už tam nejde, nevejde. Bohužel všechno je doplněný 64 kama. A bohužel ten kabel už mám i tady. Takže já ho musím přepalovat a nebo si můžu to dělat. Takže beru sklo, který uklidím, aby tady nebylo, beru, uklidím, beru redstone, tohle. Pickaxe, ježiš, nevím, bychom tady pickaxe, tohle uklidím, uhlí uklidím, tohle si vemu, a tohle si asi nevemu. Ale vemu si bary, protože to tam dotázat, nevím, kde jsem to vzal, jo, se nám budu hodit. Tady redstone mám, jo, to jsou. Jídla a toho bude hodně. Jo, bloky, takže tady dám určitě sklo, který jsem tady mám na to připravený. Mám ho docela jako do spouště, kousek od našeho domečku. Tak. Ale já to rozčtím mimo záznam, protože to bude na dlouho. A ten díl už je nadměrně dlouhý. Tak. Ale vyjde až později, takže nevím, no uvidíme jak to. Stačí vyrenderovat. Zdar.